Poprvé jsem ho viděl, když mi bylo asi 14. Nechtěl jsem s nima závodit, jen si prohlídnout jejich kola. Musel jsem šlapat jak o život. A už jsem nepřestal. Stal jsem se mistrem republiky. Pak jsem začal vyhrávat i venku. A to se nelíbilo těm nahoře. Pane Utyro, vy jste se nám nějak rozjezdil. To nevíte, že pas vám nestačí na to, abyste překročil státní hranici? Chcete mít problém? Nakonec mi komunisti závody v zahraničí zakázali úplně. S tím jsem se nemohl smířit. Abych nevzbudil pozornost, musel jsem sjezdit celou republiku. První pokus nevyšel. Začal jsem znova, od nuly. Na co vám bude tolik látky? Na windsurfing. To asi nemáte jenom jeden. A my jsme celý oddíl. Koš jsem pro jistotu svařil z oceli, kdyby po nás na hranicích stříleli. Před dětma jsme všechno až do poslední chvíle tajili. Když pak přišel můj nejtěžší závod, nemohl jsem svýho favorita nechat doma.